bude s pergolou a tam bude vlastně v dřevě, takže ještě nějaký změny nastanou, tak to vlastně říká se postavit, zasad strom, tam vidíš, strom tady je, jeden jedinej, ale bude krásný, on je krásný. No a dál se uvidí, já jsem tam viděla, že kromě pokojíčku Laury je to ještě jako jeden. Bude další? To se uvidí. My bychom si to přáli a když se stane, tak je to prostě tady přichystané. Dorazí den stěhování a natáčení reportáže naplánovala i návštěvu kadeřnického salonu. Takový důvod setkání s kadeřníkem nás ale dost překvapil. Oskar, velmi kamarád, dlouhodobý a hodně blízký, se stal teď před pár lety farmáře. Takže já si nechodím jenom na vlasy, ale i pro vajíčka. Dneska je ta dodávka zboží. Hodně to dodržuješ třeba tu stravu a tak jako jenom bio věci. Řeším, cvičím, jim rozumě, neříkám, že jsem to dělala vždycky. Taky si pamatuju na doby, kdy jsem prostě jako maskovala velký zadek pod dlouhým tričkem, když jsem myslela jsem si, že to tak nebude vidět. A držela jsem měsíc